Blíží se mistrovství světa. Ty máš uh, s tímhle šampionátem velký zkušenosti. Se mistr světa z roku 2001 hrál si na osmi šampionátech. Tak jak často na tyhle turné vzpomínáš? Kluci, díky za pozvání a uh, na šampionáty uh, jako vzpomínám určitě rád, ale jako nejsem úplně typ, který bych uh, seděl večer, večer u piva a říkal si, a uh, tak když jsem hrál já, tak to bylo skvělý, takže to, to určitě nejsem, ale na, na ty roky určitě vzpomínám rád na tu partu, na ty kluky, který jsem potkal a potkávám do dneška, tak, tak rádi občas zaspomínáme u, to, u toho piva, ale, ale že bych seděl doma v nějaký, v nějaký nostalgii, tak to ne. Ty jsi v roce 2004 hrál turnaj tady v Praze, a taky v Outuareně, tak je ten šampionát na domácí půdě jednodušší nebo pak náročnější pro hráče? No, já tu zkušenost neměl zase tak velkou a mě, zažil jsem ten jeden šampionát, a, ale, ale řekl bych, že těší asi ten, ten tlak potom, potom, těch, těch lidí, té veřejnosti a, a, to, že vlastně to, to mužstvo vždycky tolik chce být úspěšný před tím domácím publikem, tak, tak je to určitě asi, asi ten Pražský šampionát určitě nejtěžší. Ty určitě budeš rád, že v té nominaci aktuální jsou tři tvoji svěřenci ze Sparty. Michal Kempný, Pavel Kousal a Kuba Krejčík. Tak uh, plánuješ se na nějaký zápasy, kde oni nastoupí, podívat? Plánu, chtěl bych jít uh, hned na ty první dva, uh, s Finskem a s Norskem. a, a samozřejmě za kluky jsem, jsem strašně rád a uh, uh, těším se, až, až je uvidím v tom, uh, v tom Národním Drezu.